Prdělkové papaj. Mrňouskové. Taky papaj. No jo. Ježiši, to mňovej. Kam to skočil? Ty si to papání chtěl asi vzít sebou, viď? Co? Neboj. No, papaj. Mají celer, mrkev, papriku a takový ten fialový, to je salát, zvláštní nějaký italský, nebo já nevím. Mám ho, myslím, že taky na mém webu, vypadá to jako červený zelí, ale není to zelí, je to salát. A takový i nahořklej, takže je i zdravý. No. A. Hele, skočí na prdelku. No, tady Albiček, on si proto došel nahoru, pacinkama těžko to tam šlo. No, Albiček tady má takovejhle jakoby binec, protože mu dávám i sem tadyhle právě i ten bojínkový seno, aby to měl všechno blízko tady z toho seníku, aby mohl vytahovat i si nemusel skákat tadyhle studi přes ten okraj, tomu seníku, aby to měl pohodlný, takže mu nasypu i do prostředka, mu nasypu třeba zelený ovés, ten miluje, ten včera tadyhle směl, ještě má nějaký zbytečky, tak to musím zamést, tak to spapal, no a nebo šustí od kukuřice, to zelený listy od kukuřice, tak tomu takhle vždycky tady dám, no a skřítek ten je na mrkvičku, no, aby byl basulatý ještě víc, no. No jo, tak papejte. Papej, Albíšku, papej, ještě tady mám pro tebe další várku, neboj. Já ti dám, až potom půjde skřítek nahoru. Tady má ještě připravený trošku zbytek skřítek, ten bydlí vždycky přes noc tady nahoře. No a Albíček potom je tady sám takhle v tom svým vigvamu. No, dneska jsem ho viděla i tady u té mističky, něco papál, si popošel. No, docela chodí dobře, docela jako na jeho věk, že jo, je mu skoro 8 roků, tak jako docela jo, no. A co tady, prdělkové? Dámhle ten čepere s tím salátem fialovým. No. Tadyhle ten je někde vzádu tam schovaný. No, papejte, hezky. No, nejdřív to nejlepší. Paprika ta už zmizela. A teď tam zůstala mrkev a ještě celér. No, tak ten to přijde až potom nakonec. No a do večera, než jdu spát, já chodím spát pozdě. Takže to mají většinou už snědený. Akorát Albíček, tomu to trvá díl, no. Teď mu to chtěl ukradnout skřítek, ale Albíček se nedal. Většinou ustoupí skřítkovi, on je hrozně takovej čudlínek, ten Albíček. Celý život, i s holkama, když bydlel. Tak no, skřítku, nech mu to. Počkej, takhle, tady ti dám tohle, na. Tady na, no papej, a tady máš ty, na. No, když mu to... chceš ukradnout. No, nahoře máš taky. No ty to nechceš, viď? Co? Ale ukradnout to jo. Jen papej ty. No nekrad to Albičkovi. Už to spapal. No. Albiček už má zase trošku lepší srst, by se dalo říct, no, protože jak mě ho ty nožičky strašně bolely, tak si vůbec zase jako každý močátko si čistí, očistí, nemusí se koupat nic, ono to zvládne sama tu očistu, tak si neuměl sám prostě pacínkama vyčistit, protože na nich se neudržel, no, teďko už je to lepší. No hehehe, celér mu ukrad, no, ty jsi hroznej, aspoň něco, ty prostě máš radost, když něco můžeš ukradnout, viď? No, tak jsem dala Albičkovi to. Celé Albiček má rád, no, moc rád. Ten papá vlastně všechno Albiček, ale jak byl špatný na tom, po těch lékách na tom líp, tak to neměl moc vůbec chuť nějak do jídla, ždiblíčky vždycky, tak jsem ho musela dokrmovat. Ale zaprát pámu, že ten kanabis CBD, teda ten, kecám, Alavis CBD s tím CBD olejem z toho konopí, takže zabral. No, takže si tady popochází hezky, no, tadyhle má všechny možný granulky, no, tady má ty Supreme Science Selective, ty kytičky, ty jsou kaloričtější, někde tam má i kávě, ty už zmizely, no, vidíte to, no, tady má to, ty výlisky z konopí rozlámaný, tady má trovet, tyhle ty malinký kuličky trovet a tohle to je Cunipik.
No a tady máš ještě to šustí od kukuřice a no, všechno možný. No a to tady, hele, už došlo na celer, no a mrkev jako poslední, ale mrkvičku taky spapají do rána, to je ono ještě dřív než do rána, tady nezbude nic. Hele, co je, princezno, ty vybíravko jedna, ta má zase říji, tak je tady všechny otravuje, no. No maminko, ty taky, no jo, papej, papej, teď jděte papat, jdi, než ti to sežerou, no. No a mrňátka už skáčou krásně nahoru, no. Tady tu hamaku jsem jim zlikvidovala, aby mi ji nepočůdávali. Bože. No a krásně to tady zvládají. Akorát teďko princezna, jak má říji, tak ta je teda pěkně protivná někdy, no, ale tak na to nemůže. No. A maminka ta teďko říji mít nemůže, protože ta je vykastrovaná. Tu jsem nechala kastrovat tím bokem, tím vrchem. A žádná rekonvalescence, prostě vůbec nic, jako kdyby se nic nedělo a úplně v pohodě, ale tu dělají bohužel jenom v Brně u toho Hauptmann Jekl a tady v Praze na Hůrce, no, na veterině. Jinde zatím nemám zprávy, že by někde dělali ty bokem ty kastrace, ty šetrný, prostě říkám, rekonvalescence žádná. U té běžné kastrace je to potom, co je, princezno? U té běžné kastrace je to potom takový 50 na 50, no, jestli to tomu očátku dá, protože to je hodně takový jako náročný zákrok. Ale nicméně kluci, tadyhle oba dva kluky mám kastrovaný a nikdy, nikdy žádný problém s kastrací nebyl. Ale zase musí to dělat jenom specialista opravdu se zkušenostma na hlodavcích a morčatech. Jiný ne. U jinýho ano, tam nastat problém může. Ano, tam jo. Špatná anestezie, špatný zákrok, neumí to, je to mrňavý, morčátka jsou prostě hodinářská práce. A automechanik vám taky neopraví hodinky. No takže jedině k odborníkovi na morčata. Mám na mých stránkách všechny ty veteriny, které jsem pozbírala za ty roky od lidí a ze zkušeností a tak dále. Takže tam hledejte. A holt se musí jet dál za tím dobrým veterinářem, zkušeným veterinářem na hlodavce. A nemá cenu spát někam peníze jenom tak nějakému veterináři, který vám to ještě pohnojí, to morčátko, anebo někdy i no, zabije. No. Takže holt se lepší dát ty peníze za tu cestu a tam, kam patřej, k tomu odborníkovi, než dát někam tamhle jenom nějaký peníze tomu neodborníkovi, který je za rohem a je to blízko, jenomže pak se to nevyplatí a vymstí se to. Takže v tomhle tom směru nemá cenu šetřit nebo šetřit, no, šetřit, no. Protože ono to stojí potom víc peněz, když chodíte k neodbornému veterináři, že to stojí víc peněz, protože a stejně to nepomůže a pak stejně jedete. Co chcete, holky? Vy tam máte papání. Šup, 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 šup. Pak jedete stejně k tomu odborníkovi, ale utratíte za to víc peněz a kolikrát už ten ani nemůže pomoct, protože už je pozdě. No. Takže tak. Tak já se musím zase zvednout moje kolena. Moje nohy. A tak. No, Albiček, papa, schlídku bašti, za chvilku jdeš nahoru. Duž jdeš na samotku. No, prdělkové. Ještě papričku si našel, no, ještě tady jsem. Papričku taky máš ještě. Tak, tady máš taky papričku. A ty moc nekoukej, ty. Chcete jeden, koblíčku jeden. Já mu říkám koblížek. Skřítek byl malinký, že se mi vešel do ruky úplně, miminko, jak to, jak křeč.